Čověč, tady nám a dneska ukážu, jak získat tyhle tun BMX kolo, je to na záda, vám to můžu ukázat, jsem teda načte. Vidíte, je to zajímavý, je to na záda. A jak ho získat, půjdeme do této hry Tony Play, tomu Tommy Play, a až budu ve hře, tak se vám ozvu. OK. OK, lidi, už se to nám načítá teda. Dáme přeskočit intro, nebo budu přeskočit to načítání. Nám to teda načte. Doufám, že to vám to přeskočím, až se nám to načte, tak se vám ozvu. Para lidí, hra se nám teda načetla a jdeme tomuhle týpkoj. Už se může chodit. Tomuhle týpkoj dáme Ečko, jo, podržíme. To nám něco řekne tomu a my si tady vezmeme BMX, tady to možná vidíte, tady vidíte dátek Včko, to tak, dátek BMX, tak kliknete a tam máme tady achievement BMXka a je to dobře, že může projet, vidíte BMX, to prostě máte. Vidíte, tady ho vidíte i na zádech. A já vám dnes se pojedu avataru, že po avataru se vám ozvu. OK, a jdu teda refreshnout. A máme ho v inventáři. Pokud se vám se ten tutorial líbil, zapomeňte nechat like, odběr zvoneček. Díky, nepřijdete o dalším videu. A já se připojím na Discordu, my se klíbrice nemá. Je to s vámi ukončit, takže čus lidi.